Jak jsme slíbili na závěr dnešního magazínu, zařazujeme neskrácené rozhovory s Honzou Nedvědem a Petrem Jandou, kteří vystoupí v polovině července na Probojských jezerech ve Staré Boleslavi. Honzu Nedvěda jsme navštívili v jeho pražském domě a řeč byla nejen o muzice. Ale přece jenom pár koncertů je, který si beru vlastně jako lahůdku. To už není kvůli živobytí a kvůli já nevím a to je jako taková třešínka na dortu. Jeden z nich je právě u Staré Boleslavy, kde na těch Probojských jezerech proběhne pod čirým nebem koncert. A to je něco, co 15. července, to je něco, o čem se člověku zdá, že jo? Tam ten kontakt s těma lidma, který jsou tam taky na dole, všichni máme volno. Strašně nádherný. Já se budu snažit hrát písničky, protože tam to jde, hrát písničky, které ty lidi trošku už znají a s kterými si budeme tam všichni hlákat na hlas a budeme si povídat vtipy a budeme prostě dělat to, co se v tom létě má, mimo koupání a milování a jídla, tak jako se kulturně, to je velký slovo, osvěžit duchovně, mít radost z toho, že člověk existuje momentálně, jak má tohle a tenhle a ještě tenhle, ještě klaus, ještě tamhle a najednou jsme s takovým jakoby až štěstí, no. A to je i pro mě, já tam vlastně nepracuju na takovýhle koncertech. Relaxujete. Já tam relaxuju. A ty lidi se mnou, já to vidím na těch očích a na těch dětech, jak ty děti, když si zpívají ty moje Valčičky a Stánky, jak jim to jako, jak jsou zahřátý, no. Můžou si ty návštěvníci těšit i na staré věci? Samozřejmě, samozřejmě, ale ta převaha těch starších, chtěl bych, aby to byla, víte, to není klasický koncert. Klasický koncert, že přijdeme do divadla s velkým obsazením a odehráme hodinu a půl složenýho, přesně daného koncertu, nových, starých písniček v procentech, ještě tam zahrajou vždycky příbuzňáci, ten můj klub, že ty hrajou se mnou a tak, ale tohle je něco jiného. To je oáza. Oáza pod širým nebem. Tady nepracujeme. Ani já tam nepracuju, ani oni tam nepracují. A to je smysl. A proto si myslím, že by tam trošku ty starý. Samozřejmě u nás je vždycky ta možnost, že někdo z toho davu zavolá a řekne, já chci tohle, já tak, jako pane vrchní. Jako úplně stejně, já prostě zpívám a hraju, já jsem schopný, pokud si to pamatuju, že už já jsem dneska viděl knihu k textu, kterou jsem napsal, to je takováhle bychle neuvěřitelná. Takže ty písničky? No tak v té knize jich bude tak 300, 400, já nevím, kolik jich tam může být, no a napsal jsem jich tak 1000, no. Ale ty šly všechno, to ne, dělám selekci. Vy když píšete písničky, dostanou se všechny vaše věci potom na CDčka k lidem, nebo píšete stylem, že třeba něco se vám nelíbí, tak to odložíte? Ne, to už jsem teď říkal, já napíšu 150 až 200 písniček a z toho zbyde 15, 18 písniček. A všechno ostatní dám na CDčka, dneska už svoje vlastní ty založím a už to není. Mám ještě některý, zvlášť některý lidi, kterým jsem ochoten dát tu písničku, nebo dát ten, že to je odhalení. To je jako když jdete omylem po nudá pláži. Tam jsou i písničky, které víte, že nejsou dobrý. To je tak, prostě já tak píšu. A když to už někomu dáte, tak on musí vědět, že taky píšete něco dobrýho, jo. Jinak si řekne, no tohle žena, no to snad není možný. Ne, on právě tohle všechno přejde a vybere, protože já to nechávám vybírat tak, že vždycky to vybírá muzikant, učitel, ředitel, dělník, všichni tak jakoby milá moje, brácha dřív, že všichni se shodnou v podstatě na základu 6-8 písniček. Ty jsou jasný. A na tom ostatním pak se pohádáme. A nebo oni udělají čárku, ne jak Nero. A to je ten zbytek. No a to, co je dál, může být pěkný. To ne, že by všechny byly špatný, ale už nemají nárok. A proto občas to některým, jako ty paní Voborský a já někomu ještě jsem dal, tam je zájem v tom, že to děvče, například ta Marcelka, zpívá neobvykle. Ona není veliká zpěvačka typu, já nevím, Pavarotti.
že říkám o ženě, ale má obrovský hudební smysl, nebo no ví, proč dělá tu hudbu a ten smysl do toho dává. A proto jsem ochoten dát tomu kamarádovi zvukaři, který to prohlídne, vybere z toho dvě, tři a řekne, a ostatní zase složíme do toho. A ona to natočí a opravdu je úspěšná, moc se mi to líbí. Chtěl jsem se zeptat, nejste někdy otrokem svojí kytary? To bych s tím skončil. Já ne, já už ne, ve 53 už nebudu nikdy otrokem ničil, ne. A hrajete jsem si býval... někdy pro sebe, nebo jenom cvičíte a trénujete písničky, které napíšete? Nebo si třeba sednete a zahrajete si písničku jen tak pro sebe? Já vám řeknu, když si hraju pro sebe velmi intimně. Představte si, že jste s člověkem, kterýho máte hodně rád. Je 2 ráno, jste takový polounavení. Popijte nějaký ten zbytek toho alkoholu a najednou já jsem u kytaru a tak na tom, na té posteli nebo na tom, kde jste, tak si začnete zpívat. To jsou ty chvíle, kdy to považuji až za svatý, a nebo kdy jedete na takzvaný potlach, to je sraz lidí ve skalách, nikdo vám neřekne zahraj, tam si všichni mají právo dělat, co chtějí, nikdo nikoho, to je takový daný právo. Vy tu kytaru vezmete u toho ohýnku při těch 200-300 lidech, bez mikro, tam žádný mikrofon nikde nejsou. Najednou spustíte slunovrat, to je taky posvátný ticho. To jsou dny, kdy já si hraju pro sebe, nebo chvíle, kdy si hraju pro sebe. Máte nějaký pravidelný, nebo jak, jestli byste mohli popsat, mluvíte jak o rituálu, jak váš den vypadá, třeba pracovní. A já si ráno udělám kafe. Tady místo zahrady mám bazén, takže se vykoupu v bazénu v té strašné vodě. Vejdu nahoru do toho studíčka a vyjdu tam teď třeba druhý den ráno, anebo taky za 4 hodiny. Ale dost často v poledne, kdy si jdu vařit, to je ten relaxace mezi hraním, mezi skládáním je, že si jdu a naložím si svíčkovou třeba. To já mám hrozně rád. Čili ten rituál je dost pravidelný. Teď mám volno, mám dost času, takže teď se moc... ale ten můj běžný den opravdu takhle začal. Kolem 8 hodiny už tam jsem, ve 12 jdu dolů, do 2 vařím a jim, jdu zase nahoru, skládám, nebo se najím, pracuju si na tom domě něco, pak odjíždím na koncert a vrátím se ve 12 v noci. Soboty, neděle, mimo štědrýho večera, štědrý den dopoledne taky občas skládám. Mimo štědrýho večera, o Silvestru jsem taky skládal. Vlastně není žádný den, který bych to nedělal. Vždycky se mi chce. Já nechci se vytahovat, ale ten dar, který jsem od Pána Boha asi dostal, mi dal schopnost, že já nepotřebuji nic, žádnou invenci, žádný poput, nic. Já prostě můžu jít tam a skládám. Hned vím, o čem je ta hudba, o čem je text. Nemám v tomhle problém. A to je veliká výhoda. A proto můžu dělat tu selekci, že z těch 200 písniček za rok jich zbyde 18, protože asi příště jsou. To je taky s lidma, který třeba se chtějí na mě přiživovat. A něco mi tamhle čmajznou, vždycky říkám, vy, máte velkou smůlu, že vy ty moje peníze utratíte a já si napíšu nový písničky a budu mít nový peníze. Ale to není samozřejmě, ve 53 znovu říkám, opakuju, peníze přestávají hrát roli, to duchovno jde nahoru. Ne, že byste nepotřeboval, jde to strašně. A bojím se 60, jestli tu budu do 70, kdy, to jak s děvčatama, že jo, ty leta jdou dolů a to duchovno jde nahoru a já se bojím, co si budu v 70, jakou budu chtít dívku a co si budu myslet o tomhle světě. Protože čím víc člověk přemýšlí nad duchovnem a nad bohatstvím ducha tohoto světa, tím víc je mu špatně, protože opravdu se asi pleteme v něčem. Nějak jsme si spletli cesty trošku. Tak to já bych se vás zeptal, mluvíte o duchovnu a i vaše hudba je svým způsobem, řekněme, je tam trošku cítit nějaký prvek, nějaký víry. Řadíte se sám třeba mezi věřící lidi nebo? Řadím. No, mě to naučili rodiče. Můžete to nějak specifikovat třeba vaši víru, jestli byste jim mohl stručně moje víra je, moje víra je v podstatě procento kladného a západního svědomí, jestli to lze tak vyjádřit, jestli je to český, dobrýho a špatného svědomí. Já nepotřebuji navštívit 10x za týden kostel, abych se vyrovnal s něčím, já si to
tadyhle v sobě přesně vím, jako ten Bůh, jestli je, tak ví přesně, co ve mně. Zrovna tak já a ta víra je určovaná tím svědomím. Tam si dal tolik a tolik toho svědomí máš. Tam si nedal nebo vzal a tolik ti toho svědomí nebo toho pocitu dobrýho svědomí ubylo. A to je, není potřeba detailně říkat to o rozhovorech s Bohem, nebo tady už to nepotřebujeme. Svědomí je určitý pocit vztahu k Pánu Bohu, k Ježíši Kristu a tak dále. Je to příliš detailní a intimní. Já bych se ještě zeptal třeba ohledně té hudby, jakou hudbu rád sám posloucháte, krom? Duchovní. Každou. Uvedu dva příklady, naprosto rozdílný. Jeden je lidová písnička z Hornácka, Maléru, Maléru, Vymaluj ma bílu, ona mu říká, něco se mnou udělej, ten milý. Mě nějak nechce. Já mám strach. Strašně vnitřně, hudebně je to napnutý. Krásný. A vedle je Princův purpurovej déšť. Už ten název, víte, že on říká, takový je svět tady. A ke konci to tam až pláče vnitřně. A je to tvrdý Big B. A když řeknu třetí alternativu, tak je to Berlioz z symfonie, kde ten motiv hudební takhle vychází nahoru a najednou spadne dolů. Ale vy jste nemocný z toho, proč to udělá? No, protože takhle svět je. On tam jednou dojede, ale třikrát, čtyřikrát vám ty zase spadne a zase jste nešťastný. To je duchovnou hudbě. Samozřejmě pak jsou písničky, to děláme my zpíváme, já bych řekl, častušky, jako my jsme o tom, co se nám líbí, nelíbí, jaký z toho máme pocit, to a tam se nám opravdu vyvede jakýsi duchovno taky, že ty lidi, až mi píšou, jak plakali, jak to bylo, ale to je písnička. Přece jenom ta hudba vedle, taková ta takzvaná vážnější, ale vážnější považuji i toho Prince, i některé písničky Michaela Jacksona, Stinga a dalších, i možná Rolling Stones, když ty písničky Rolling Stones, a furt nevím, proč v těch novinách, jak to je geniál, pojď si ty texty přečtěte, to je, já jsem takový text snad nikdy, a že jsem psal hodně mizerní texty, nenapsal. Ne, to nikdy žádný kritik nenapíše, že texty Rolling Stones jsou tak pitomí, ale oni to tak hezky podají, nebo hezky, tak vnitřně podají, že tam nastává ta funkce té písničky, ta, která má být. Upravit vás, něco s váma udělat. Zamyslet se nad vším. Čili v tom vidíte i smysl. A v tom vidím ten smysl. My nejsme písničkáři, my můžeme dělat pro peníze, ale tohle to je možná ve 20. A pak začínáte mít pocit ten Lennonův. Lennon říkal, že všechno děláme kvůli holkám, ale to vlastně říkal o lásce. A já říkám, že všechno děláme proto, aby jsme opravili svět. Ta naše snaha je. I když nám za to všichni nadávají, mluvím o pár kriticích. Ostatní lidi jsou rádi, ostatní lidi říkají ano. Aspoň vy tady nám řeknete, že bychom mohli být taky trošku jiný. A nemažete nám furt někde tadyhle, jak jsme geniální a dobrý a jak tohle. Ne, vy nám říkáte, a že stačí malinko, jako když to Ježíše Krista neukřižoval. On říkal jenom, podejte si ruce, to nic vůbec se nemusí tady, že byste se namáhli, podejte si ruce. A to už bude dobrý. No, a oni ho ukřižovali. Ne, že bych tak chtěl dopadnout. Petr Janda věnoval naší kameře pár minut na zvukové zkoušce před koncertem v Kolínském sále. Protože skupinu Olympic čeká za 3 roky 40-leté výročí, zajímalo nás, jestli již teď kapela plánuje oslavy ve velkém stylu. Ono 35 let není žádný dohromady výročí, to je takový číslo nějak kulatý, takový prostě dost všední obyčejný, takže spíš se zaměřujeme až na tu 40, takže dali pánbu, že ji oslavíme důstojně a ze vší parádou. Den po Olympiku bude ve Staré Boleslavi vystupovat Honza Nedvěd. Ten svoje 50. oslavil obrovským koncertem na Strahově. Nemáte chuť něco podobného zkusit taky? My vždycky slavíme koncerty výroční kolem Vánoc a to jako na Strahově asi by těžko šlo, ale musím říct, že nejsem až tak sebevědomý, abych se domníval, že by přišlo na Strahovský stadion na Olympik tolik lidí. Hrajete raději v klubech, ve velkých sálech, a nebo pod širým nebem? Mě osobně amfiteátry nevadí, tam se hraje obecně dobře, protože tam je dobrá akustika, stromy to tak šikovně zatlumí a je tam i dobrá atmosféra.
mám radši velký sály než kluby. V klubech hraju poměrně nerad a hrajeme tam velmi málo, protože v klubech je takový strašný hluk, prostě je tam málo prostoru a není to prostě prostor, který by Olympik vyhledával. Ve Staré Boleslavi jste hráli naposled v březnu 1987. Na tomhletom koncertě jste tehdy představovali Milana Peroutku a Jirku Valentu. Čekal jste v té době, že vlastně vytvoříte nejstabilnější tým, s kterým vydržíte hrát 14 let? Musím říct, že spíš jsem v té době měl pocit, že to je samozřejmě na mnohem kratší dobu, protože jsem už byl tak strašně unavený tím věčným hracováním. My jsme hrávali 250 koncertů ročně, že jsem spíš to bral jenom takovou nějakou povinnost kapelnickou, kterou je třeba splnit, ale že to vydrží takhle dlouho, to je opravdu zázrak, to je zázrak. Poslední desku Karavana jste vydali na podzim. Kdy uslyšíme vaši další desku, LPčko? Další řadovou desku, myslím si, že jen tak neuslyšíte, protože momentálně nemáme nic připraveného, ani na ničem nepřipravujeme, protože hodláme letos vydat jenom takovou kompilaci těch nejúspěšnějších písniček z 90. let. A na tu řadovou desku tak odhaduju nejdřív, o ní začnu přemýšlet tak za rok. Na jaký koncert, na jaký program se mohou těšit návštěvníci vašeho červencového vystoupení ve Staré Boleslavi? My hrajeme pravidelně program, který se jmenuje Karavana, je v podstatě založený na nový desce, takže tam víc jak polovinu písniček z Karavany uslyšejí diváci nebo posluchači. Ale jsou tam písničky samozřejmě i z našich předešlých desek, z Dávna a z Brejlí. A je tam poměrně značná část i těch písniček hodně starých, té klasiky.